Pepo, ty jsi naskočil do zápasu z pozice střídajícího hráče. Jak se to tam odehrálo, to střídání? To bylo hodina rychlo. No to ani jsem se nestihl zahrát, že jo. Hned jsem tam vletěl. Jak mi kuchyř řekl, tak jsem nastoupil. Byl jsem prostě připravený hned nalítnout, že jo. Co se tam stalo? Proč jsi šel na hřiště? Ale PC tam měl nějaký zdravotní problémy s kotníkem. Nějaký souboj odehrál a prostě to bolelo, no tak nemohl dál hrát. Ty jsi každopádně odehrál většinu zápasů za B mužstvo a teďka to byl asi tvůj velice ostrý start v tomto utkání za A tým v divizi. Jak jsi, ty jsi ani nestihl být nervózní možná? No, to je, mě znáš, že jo, já jsem většinou nervózní, ale to je, teď jsem to ani nestihl, přesně jak máš pravdu, no, to je, bylo to rychlý, no. Já jsi vybral takový zápas, kdy se hrál opravdu na těžkém terénu. Jak jsi to viděl, to utkání, kdy v podstatě té vody tam bylo na hřišti spousta a další stále padala? No bylo to hodně bojovný, že jo? Tam to bylo prostě o tom jednom gólu, to je, kdo to tam dotlačí, že jo? To je takhle prostě, to je takovýhle terén, že jo? To je ten balon dělat takovýhle věci, to je těžký, že jo? Tobě dělal tam útočník soupeře nějaké vyložené problémy a na té vodě krátká klička nebo potom únik, jak jsi to viděl? To ne, tak já jsem jako ani s tím terénem neměl problém, mě zrovna tenhle terén docela vyhovuje, jak jsem těžký, to je na těch nohou docela, tak tohle to je právě něco pro mě. No. Každopádně porážka 0-1, škoda, že aspoň za tady ty vodní galeje nebyl bodík, co ty říkáš? No, chtělo to aspoň bod a možná i ty tři, jako to, tam byly šance, že jo, bohužel tam měl. Mohli jsme něco proměnit, no, dotlačit to tam aspoň trošku a mohli jsme slavit. Myslíš, že nekoukneš do sestavy i v příštím kole na Malší Roudne? No rád bych, že jo, to je na trenéru, ale všechno, že jo. Tak Dominiku, porážka 0-1 doma s Táborskem na hodně těžkém terénu. Jak jsi viděl utkání? No tak určitě od začátku to bylo bojovné utkání. Na těžkém terénu vlastně míč se zastavoval v loužích. Nedal se ani kombinovat pořádně, takže bylo to fakt jenom o bojovnosti. No. Ty jsi technický hráč, co tam dneska jako pro tebe osobně, viděli jsme tam jednu patičku třeba, která už si zkusil, jo, prostě to nešlo, tam to bylo složitý, jak to by se vyloženě na tom hrálo, o tobě osobně, protože to by to asi úplně takový terén moc nevyhovuje. Tak mě to určitě nevyhovuje, ale jako když zaprší, tak to mám to rád, to počasí, protože se líbě běhá přitom, ale jako kombinačně to vůbec nejde. Jako já jsem zkusil něco, ale to je všechno jako z míst na místě, nebo vlastně s Denim jsme si tam zkoušeli párkrát vyměnit balón a jako těžký, hodně těžký to je. Máš rád, když zaprší, dneska zapršilo opravdu vydatně. Každopádně tam i ten míč častokrát nedoputoval tam, kam měl nasměrováno, takže to bylo těžký předvídat vlastně, co se odehraje. No, tak já jsem tam pár balonů chtěl dát na Bohužu, nějaký centry, nebo pokoušel jsem se to tam dát, ale někdy to nešlo ani podkopnout, ani z té vody, ale zkoušeli jsme to tam aspoň nějak protlačit, ten balón, ale soupeřovi se to asi povedlo si větší tvrdostí nebo větší vůlí, prostě to tam nějak dotlačili a spadlo to tam. No. Škoda, že jsme to nedotlačili aspoň my, aspoň na tu remízu. A určitě ten zápas, oba týmy by si zasloužili asi za tu hru v téhletý vodní nádrži, bylo to, aby byli ty hráči odměněni, souhlasíš? Jo, určitě. Takže vlastně Táborsk, byl to vyrovnaný zápas a slušela by tomu remíza, ale bohužel, no, zase jsme prohráli, ale tak v tomhle terénu to bylo těžký, takže to bylo prostě o jedné šance a prostě jsme nedali my gól, ale super. Každopádně ještě bych řekl na závěr, co dneska večer, jak to vidíš, Plzeň nebo Sparta? Tak vůbec si nedokážu tipnout, ale ani jednomu nefandím, nebo nějak nejsem nějaký fanoušek jako výběrově, ale asi za Plzeň. No. Takže dneska koukám, že kabina vybrala na rozhovor nové tváře, tam nějaká pokuta za rozhovor, Jirko? Asi tam nějaká bude, no. Nevím kolik, ale něco tam bude. No. Jirka Valenta, Jirko, my jsme prohráli s Táborskem 0-1. Tvoje hodnocení zápasu, krátké.
Tohle to byl zápas o jednom gólu, no, kdo to tam víc dotluče, no, kdo má víc vůle to tam nějak dotlouct. To znamená, že my jsme tu vůli měli slabší? Asi jo, no, protože nemohli jsme tam nic zahrát, nic prostě. Ty jsi útočník, pro tebe, jak ten terén byl těžký? Bylo to těžký hrozně, no, protože jsme zvyklí si dát balón a běžet za ním a takhle jsme si ho nic jsme nemohli udělat vůbec s ním. Tak jenom jeden dotek a nic. Každopádně Táborsko vyhrálo 1-0, nás čekají dva poslední zápasy. Máši Roudné a Tachov, zkus pozvat diváky na ty, zejména ten poslední domácí zápas s Tachovem za 14 dní, kde se budeme loučit z divizí. Tak pár slov k tomu utkání, aby diváci přišli nás pozbudit. Přijďte všichni, dáme jim bůra a jdeme domů. Je to i za poslední utkání v divizi, takže určitě diváci by měli přijít na závěr si vychutnat, i když jsme poslední a těch bodů tolik nemáme, tak určitě se budete snažit aspoň prostě v tom posledním utkání to zlomit. Přesně tak, vyhrát za co to dá prostě, no. Dá do toho všechno.